Tales of Destiny 2 je hra na PlayStation. A je to hra na 3 CDčka. Takže předpokládám, že to bude velký RPGčko nebo nějaká příběhová hra, která bude narvaná nějakýma filmečkama. Jsem na to zvědavý, protože co jiného by dali na 3 CDčka? Tak uvidíme. Pěkný logo, pěkně stínovaný. A už je tady první filmeček, je nějaký malej, takže jich tam bude opravdu hodně asi, nebo budou dlouhý. Ale ono je to anime. A nějaký cukatý. Ne, už je to lepší. Já jsem chtěl něco renderovaného. No, tohle už vypadá líp. To vypadá jak Final Fantasy. Až na ty kreslené postavičky. Úplně nevypadá, jako že by to byla nějaká zapadlá hra, o který bych neměl nikdy slyšet. A hele, co se to děje? To mě mrštěla nějakého Pokémona. Nějaký sestřih? Nebo vzpomínky, nebo co? Jenom ukázka toho, co mě čeká všechno. No takhle to vypadá pěkně teda. Jsem zvědavý, jak bude vypadat hra. Jak bude vůbec zpracovaná vlastně. Aha. No to vyrostlo. Načneme start. Customize. Co to tady máme? Rychlost zpráv. Si rychlost velkou, tohle je okamžitý. Známe tohleto, aby jsem nečekal půl hodiny, než se něco vypíše. Doufám, že tady budou strašně dlouhý texty, už to vidím. Zobrazení party, jako obrázky ksichtů, anebo postaviček, tak necháme tohle. Obtížnost boje, normal hard, config, v boji útok, je křížek. Kolečko jsou nějaké schopnosti. Čtvereček obrana, trojúhelník menu. L1 pořadí, R1 vyměnit cíl, L2 zkratka 1, R2 zkratka 2. Všechno si pamatuju samozřejmě. Muzika. Co to? Počkat. To je zvuk jak z Gran Turisma. Muzika na pozadí, nevím, jestli, jak moc to řve, asi to bude v pohodě, ale trošku to můžu snížit třeba na takových 70. A zvuky 127, jo. Co to je za číslo divný? Proč tam není 100? Voice volume, necháme stereo, zvuky, dobrý všechno. Jdeme dál, okna. Barva oken. Průhledná. Je v menu, jinak hlavní modrá, je přítel oranžová, systémový zelená, dobře. Zvuky nebo hlasy v boji, zapnuto. Event voice, nějaký hlasy nějakých eventů. Vibrace, zapnuty můžu vypnout. Encounter check, nevím, co to je. Zobrazení cíle, zapnuto.
to nejde. Moment, zůstalo to tam. Zůstalo. Takže můžu dát novou hru. Teďka bude pořádný video, půlhodinový. No jo, už je to tady. Tohle vypadá pěkně. Parádně animovaný teda všechno. Dědek našel robota v lese. Jaký ufoní. Jsi brzo vzhůru. Nemohla jsi, nebo nemohl jsem spát, nebo nemohla, kdo mluví na koho? Dědek můj, jsi připravená na cestu, už jsem zbalená. Buď opatrná, aha, ona někam jde s tím robotem asi. Budu, musím uspět, mám sebou králíka, tak rozumím, hodně štěstí. Díky. Už je čas, abych šla. Zaleze do robota a jde. Někam. Odletí. Tohle nevypadalo, že by mohlo chodit. No, tak uvidíme. To jsou pěkný mraky. Jako odcestovala na jinou planetu, nebo co? Něco jako Superman. Tak takhle bude vypadat hra, nejspíš. A na pěknou planetu teda. Co se děje? Taky to neví. Raid se jmenuje. To musím odmáčknout. Já teďka nevím, já jsem asi... Já jsem asi na zemi furt. Když to ta ženská odletěla někam, tak nevím, to co zjistíme za chvíli. To je nějaký deštník dřevěný. Farách. Rejde! Farách? Takže to asi nečte Farách. Hey, long time no see. Dlouho jsme se neviděli, jak se máš. Jak jde dobře lov? Je, já jdu něco lovit. Vzal jsem si jenom co potřebuji pro dnešek. Cože? Možná asi, jakože ulovil něco pro dnešek. Nic těžkýho. Wow, I have to admit it. You sure are handy with your sword. Musím přiznat, že seš šikovný se svým mečem, nebo co, něco takovýho. I ty bubliny jsou pěkný, většinou u takovýchhle her jsou ty bubliny jednobarevně, hnusně, všude stejný. Někdy ani nemají barvy.
Určitě je to překvapení vidět tě tady. Yeah, lately I've been busy in the fields. Reed? Jo. Měla jsem práci na poli. Chodíš sem pořád každý den? Jo. You've liked this place ever since we were small. Tohle místo se ti líbilo. Bude jak živa. So what's up today? Playing hooky? Tak co budeš dělat dneska? Of course not. There's something different nevím, about co bylo the sky. Ta dualita. Asi se jí to nelíbí. To samozřejmě dělat nebudu. No, přišla jsem se podívat. Je něco divného s kopcema, nebo co je to sky, s oblohou. Tak jsem se přišla podívat. Aha, tak proto je tady na té věži. S oblohou. No jo, něco tam hnilo vlastně na tom videu. Nevypadají ty barvy divně. Nebo jiná. Nemůžu říct, že jsem si všiml. Jsou rozhodně divní. Myslím si, že se něco stane. Jo? A jako co? Já nevím. Možná něco? Přiletí z těch, jako spadne z nebe. Z Celestie. Co je Celestie? A tohle asi ani není země, to je nějaká vymyšlená země. Ne, nevypadá to tak zlé. Cokoliv, co přijde odtamtud, budou špatný. Bude špatný. Bude velký špatný. Takže to nebude asi, že to nezní tak špatně, to bude... Nebuď z toho tak vyjevená. To taky do toho nesedí. No prostě cokoliv, co se stane, to bude blbý. To už víme dopředu, jinak bych tady neměl co dělat. Jak to můžeš vědět? Nebyl tady kontakt s ním mezi našima světama 2000 let. Anyway, life is meant to be simple. Život má být jednoduchý. Pokud věci zůstanou tak, jak jsou, tak to je skutečný štěstí. To je moudro teda. A už jsme tady, už je to tady zas. Reidova filozofie. Ty se nikdy nezměníš. Opravdu? A tady budu takhle týden zase kecat. Hey, over there. No, tamhle. Co to je? Masakra. To letí ta ženská v tom robotu. Ne, to asi nebude ona. Ta si letěla pryč, bych řekl. Ne, oni nám rozbili rozhlednu. Parák, jsi v pohodě. Jo. Ale něco spadlo dolů, že jo? Musíme se podívat. Musím se podívat. Hej, počkej, je to moc nebezpečný. Tohle dělá pořád. Pořád běhá za spadlýma meteorama. Aha, tu už hraju. To bude útok. Takhle vypadá přepady. No jo. Beast. Au. No počkej. Aha, ještě sekám. Kde se kreju? Což je dělat trůhelník, takže mám meč. To je asi změna pořadí, když jsem tady sám, tak nic. Strategie, to je zase nějaký pořadí. Vybavení, věci, vybavení. To je všechno. Aha. Mám sekeru. Lehký brnění. A jinak nic. Jsem úplně očesaný. Bude se nějaká komunikace nebo co?
To je postavička s hubou. Ne, skilly taky nemám. Počkat, skilly tohle jsou. Já nemám žádný skill. Tě usekám, bude klid. Odchodeš. Počkat, jsem to chtěl vykryt. Trefí 18, 19. Když mě trefí normálně, tak co? Už mě netrefí, už jsem si. Ho! Někdo napad. To možný. Můžu běhat. A už mě asi někdo napad. Sakra, co s ním? Aha, já můžu i mířit. Mířit nahoru. Tak, to skytal. Expo, 36 gold. Nejsou to goldy. Připomínám, jsem chtěl podívat do nějakého inbu tady teďka. Asi nejde. Je, tady něco je, já to chci. Čím se běhá kolečkem. Dřevěný štít. Já jsem nestihl vzít druhou věc. Teď si ale vemu do ruky dřevěný štít. Zase tenhle. Equip tady. Štít. Dřevěný štít. Obrana z 33 na 36. Úhybnost o jeden bod navíc. Tak se mi to líbí. Nejvíc se mi líbí, když ho nemusím používat. To je to pasivní věc. Co to je za věci? Jabkovej gel. APčka mi to dodá. Leč. Ne, nechci to zahodit. Kolik mě teďka až zraní? 16. Se nějak nepomáhá. No, sekáno. A 281 životnosti. Se mi to dobije vždycky. Spektakl jsem našel. To je nějaká kytka, to je nějaká věc. HPčka mi to dodalo. Aha. No ale já se... Load point. Když uložíš hru uvnitř dungeonu a načteš ji, tak půjdeš odsaď. Aha, já jsem se chtěl podívat sem, tady to někam vedlo. Ježíš, zase mi něco napadlo. Tohle je trošku otravní. Takhle to ale bylo ve spoustě japonských hrách. Co, zabijím teda? Takový čísla. Na druhou stranu šel. 534 životnosti. No, Apple Gel, tady už nic nebude, že? Předpadení. To je asi větší kombo než dva neudělám. Už musel mít nějaký ty skilly nejdřív. Myslím. Můžu přetočit tady to předpínání, nevím jak teda. Šipkou doprava to nejde. Tak tam půjdu třeba sem nahoru. Hele. Kvík. Huh? What are you? You're a peculiar looking thing. Takže oni přilítli sem, ta ženská. Tohle byl přece ten králík. Kvíky. Chceš, abych tě sledoval? Je to tak? Ježíš, tady to má být bezpečný, když je tady kvíkák.
za 100 jsem mu dal. To nějak málo. Novej skill, no tak se mi to líbí. A teď si to nemůžu vybrat, můžu až jenom při tom boji. Nevím. Tak tady už to bude bezpečný. Farah. Tak opravdu to ona spadla s tou raketou? Aha. Co to je? Kdo to je? Ona nemluví česky. Cože? Nerozumím ani jednomu slovu. Co budeme dělat? Nějaký překladáč by to chtělo. Je to tady nebezpečný. Radši vypadnem. Proč? Proto. Bylo. Bouchlo, ani to nemůžeme rozebrat a zjistit, co tam je. Co to? Farah, jsi v pohodě? Jo, a co ona? Co to je? To duhový světlo. Fibrí. Kvíky. Co to je? Chápu. Můžeš mě už pustit? Nevíme, kdo to je, ale jedna věc je jistá. A to má být co jako? Že se jí líbíš. Nebuď hloupá, ta je hloupý. Chce pomoct. Od obou. Od nás obou. Jsi prohlídla ze všech stran. Chce pomoct? Aha, už to chápu. My ji nerozumíme, ale určitě jí musíme pomoct. Ale jsme si jistí, že jí musíme pomoct. Myslí ironicky. Asi. Jak? Přemýšlím, myslím, že... Nevím, že jo. Daleko ve vesnici Rasjens. Já jsem se chtěl podívat na ty trosky ještě. Tam mohly být nějaký součástky. A to se stalo. Chceme se tě zeptat na tvoji radu, protože je to nějaký vědec tady ten, nějaký šaman starší. Hamrhan, no tak to jsem skoro trefil, šaman. Český šaman. Prohledali jsme místo exploze okamžitě, no to jsem chtěl udělat já. Může být pořád nebezpečný. Správně. A co s ní? Musí. Nevím, co s ní. Musíme ji vyhodit, nebo co? Zní to možná krutě, ale moje... Co to je, sakra? Ta moje... Když voják má svoji tu, ne ženskou, ale povinnost je chránit tuhle vesnici. Ale povinnost to není, to trošku něco jiného. To je výmluva. Vždycky říkáš. Ne žádný vždycky. Ty říkáš, že se máme otočit zády k týhle holce v nesnázích.
Look at the color of her skin. Podívej se na barvu její kůže. Divný šaty. Nesrozumitelná mluva. Může to být zárodek pohromy nějaký. Jo, to je pohroma s tím kvíkáčem. Takhle pohromy vypadají většinou. Co se děje? Co se tady je? Ty Parchante, já tě zmasím, že uvidíš. A ty dveře opravíš. No, by nešli. Au! Moment, já mám nějaký ten skill. Sonic Blade. Si dám tady na šipku nahoru. Zaútočí na nepřátelé se sonickýma vlnama. Efektivní věc pro střední vzdálenost. Co ta ženská, jak to vypadá tady s tou farách? To nic nemá. Utočí automaticky. Měm se, jaký má vybavení. Má jenom plášť a vybrnění na rukou. Se hází ten skill? Sonic Blade, to bylo ono. Nevím, jestli tenhle výbuch byl Sonic Blade, anebo to seknutí jenom. Asi to seknutí, spíš bych řekl. A mi dostal výprask a jde. Co to bylo? Jsi v pohodě? Bundy Yao by Didi und that man. Potřebujeme překladáč. Was he after her? Ten muž, ten šel po ní. It didn't look like a father greeting his child. That's for sure. Nevypadá to, že by to byl nějaký otec hledající jeho ztracený dítě. To je jistý. Ah, elder. Are you all right? V pohodě. Jsem z toho nějak blbě. Ptám se, jestli jsi v pohodě. Teď to s ním praští. Vy dva, už zás? Přinášíte na nás pohromu, jako předtím. Se mýlíš. Tohle nemá nic společného s tím, co se stalo minule. Vyhoďte tu holku pryč. I understand. Chápu. We'll do as you order. Uděláme, jak říkáš. However, jak přikazuješ, ale I'm going with her as well. Půjdu s ní taky. Do as you wish. Dělej, jak myslíš. Goodbye. Bohem. Hey. Já jdu taky. Nenechávejte mě tady s dětkem. No. Jak si to skloňuje, sakra. Farahovo. No prostě její dům. Tada. Díky, že jsi počkal. Tada. Převlíkám to. Ale bych třeba spíš překladáč, než si převlíknout. A nevím, jestli je převlíknutá, asi jo. No. Oblíkla si moje starý šaty. Co myslíš? Teď, když opustíme vesnici, nebudeme zbuzovat pozornost. Musíme ten překladač, sakra. K nějakému
inženýrovi, který to vyřeší. Opravdu plánuješ opustit vesnici? Jo, už jsem se rozhodla. Za první potřebuji najít někoho, kdo jí rozumí. No konečně. Nějaký nápady? Jeden mám. Co třeba Kiel? Kielem myslíš ubrečený dítě, dobrý na nic, Kiel Zabel? Kiela Zabla? To bylo, když byl ještě malý. Stal se studentem na Minche University. Nejsou studenti vysoce respektování. Možná by jí mohl rozumět. Ale Kiel... Ale je to Kiel, o kterém mluvíme. Ten úplnej blb? To není problém, už jsem se rozhodla. Náš cíl je město akademiků Minch. Tak jdeme. Už tady zase dělá duby. Musíme odejít teďka. Nedělej duhy. Opustíme tuhle vesnici. Ale on tady zůstane, rozumíš? Jako ten kvíkač, jo, nebo co? Fiburel. Au. My name isn't Fibriel. Moje jméno není Fiburel. Co teď? Reed? What do we do? Reide, co budeme dělat? Vypadá to, že chce zůstat s tebou. What do you mean, what do we do? Co tím myslíš, co budeme dělat? Well, she needs no, ona potřebuje, musí opustit vesnici, ale nechce se tě opustit. To je to, co říkám. Ježišmarja, co já s tím mám společného? Jak jsem si myslel? Já jsem věděl, že se to stane. Měl jsem špatný pocit už dávno. A už je to tady zase. No není tak blbý být potřebný kvůli tak roztomilý holce, ne? Nezapomeň, že je to dost nebezpečný venku. Musíme se pořádně připravit. Dobře. Dřeva si sebou vemu. Něco peče. Au. Pálí. No tak tady se asi nic nevemu. A podívám se sem. No tady si taky asi nic nevemu. No, pravděpodobně není dobrý nápad tady spát. Je, zrcadlo funguje. Nemáš něco v šuplíku? Přemýšlím, co je asi uvnitř. Hej, neprohledávej moje věci tady. No, furt. Kladu. Vzalí si vemu vodu. Tady to bude snad bezpečný. Je, jaká zahrádka. Musíte upromluvit. Minche, město akademiků. Je to daleko na jihu od Rašianské řeky. Ale proč by si tam chtěl jít? To je všechno, co mi řekl. Já nechci... Ačka, tady jsem to ještě neprozkoumal. Tady nějaký barák, do toho vlezu. Si šlápnu na hrábě. No ale co siš ty zač? Je prase, já mu ho vyberu. Já jsem záhadný wanderchef. To je jako kuchař, jo. Naučím tě, jak vyrobit na cestě sendvič. Naučil ses, jak vyrobit sendvič. Sendvič má 3 ingredience. Chleba, salát a sýr.
Dostal jsem sendvičový ingredience. Měj se. No, díky, jo. Člověk potká prase a už umí dělat sendviče. No, my se podíváme, teď si taky nebudu spát. S tou nechci mluvit, nejdřív to tady, a tady už nic nebude. Tak s tebou promluvím. No, to bylo dlouho. Už to bylo dlouho, co jsme vás viděli pohromadě. Nebo my dva jsme se viděli. Když já chodím za dva, tak nevím. Teď jenom, pokud by tady byl Kýl, byli byste zase ta stará trojka. Aha, tak jdeme pryč. To byly takový obecní keci. Takže já, Kýl a ona jsme byli nějaká slavná trojka. Asi kámoši. To nic není, tak já si podívám sem. Co ty? Co se děje? Co nám mluví? Ahle, tam šlo jít. Stáj. To nevypadá na koně, tohleto. Chci se projít. Na chvíli. Cože? Opatruj se. Orloks, to jsou orlokové, nebo co? Jo, mám rád jejich mlíko. Vypadá to jako divný krávy. Tak nic. Ty už mi taky nic neřekneš? No, řekneš. No, nerozumím tomu stejně, jsou to nějaký obecní kidy. Raidův dům, to je moje, můj dům. Tady si můžu prošacovat šuplíky. A do sklepa můžu jít. A nahoru. Jdi? Tak. A hele, já se můžu vyspát. Ne. Tohle je tvůj obrázek, Raide? Jo, to je můj táta. Vypadá jako ty, tak mladý. A co jsou ty ostatní lidi okolo? To je tvoje máma? Ne. Myslím, že ona... Že je to jenom tátová stará přítelkyně. Chápu. A že by mi to ukázali, abych se na to podíval. Já na to ne. Jdu do sklepa. Jo, tady si něco vemu. Brambory. Bedna. Našel jsem lens. Mám jedny. Mám nějaký čočka. Lens, jsou čočky do dalekohledu. Našel jsem Apple Gel. Tady jsem to ukryl. No všechno, co ta čočka? Já si chci podívat do Invimu. Trvhelníkem. Skilly, strategie, equip, cook, customize, cook, sandwich, HPčka, jasný. Save, status. Sakra, to je vymakaný. Formace, itemy. Tohle nejde použít. To je jídlo. B. To je ono. Magický lens, magický čočky, který skenujou nepřátelský HPčka a jiný atributy. Ale to asi není to, co jsem sebral, nebo je. No, asi jo, jsem to předtím neměl, no. Já si to uložím. Rovnou. Tak. Equip nic. Musím podívat na tu píšťalku má. A strategie. Já útočím za sebe, jak chci. Tady mám tři věci. Útok, sekání a trust. To nevím, jak se v tom to liší. Farah. Tam má útok. Kopání a
mlácení rukama. A tahle, ta má útok, potom má bojovný něco a uživující něco. Počkej, můžu to nějak změnit. Jak on mi to tady vysvětluje? Standardní útok. Slash skilly. Trust skilly. Jo, takhle. Si tady můžu nastavit, jak často to mají používat. No tak radši do toho nebudu hrabat. I když tohle používám asi já sám. Ne, on stejně seká různě. Vlastně, takže já jenom mačkám a on to používá tak často podle tohohle nastavení zřejmě. Skilly. Už mám 3 skilly. Takže tady máme lighting. Ale proč je to takhle modrý? To nemůžu použít. Proč? No, tak dálko asi ještě nejsem. Farah. Skilly. Palm strike. Či je získáno spalem a vypuštěno silou. Se sílou. Má se to spojit s nějakýma jinýma skillama. Zaútočí na nepřítele se třema kopancema. Ještě se podívám na tenhle, ten co tady, Sonic Fist, kombinace pěstních útoků. A tahle ta hrob, jo. Ostatní šutry vyjedou pod tím nepřítelem. Zemní útok. Tohle jsou zase nějaký ledový jehly. Prošpikuje to nepřítele těma ledovejma jehlama. A tohle lighting, to jsou blesky. Zasáhne nepřítele bleskem. No, dobrý, takže tady všechno víme a jdeme ze sklepa nahoru. Tak, tady můžu jít zase někam. Tady ještě nějaký dům. Elderův dům. No jo, můžu ven, nemůžu. Což mu to tady prošacuju trošku. Co se děje? 500 gold? To jsou určitě prachy. Měli jsme dostat zaplaceno. Dopředu. Tak. Nějaký komentáře jenom. Ou. Nic, ale tady bych mohl jít nahoru. Co to je za knížku? Hele, to je sběratelská knížka, nebo knížka různých sběratelských věcí. Pokud si to přečteš, tak můžeš zjistit, jak hodně, kolik věcí je možný pozbírat. Jo. Řekni, Rejde, byla by tato knížka použitel, jako užitečná? Proč si nepůjčíme? Půjčit bez dovolení. No, i když se zeptáme, tak nám ji nepůjčí. Takže jsem si ji vzal. To ještě pročekuju, ale to je bedna. Nic jo, já chci vyrabovat bednu ještě. No, počkáte teďka tu knihu. Tady budu sbírat nějaký kolekce. Já to chci. Věci. Teď asi nebude, ne? Collector's book. Hele, je to tady. Musím ji mít, abych mohl dělat kolekce. Šest procent. Já myslím, že to budou nepřátelé.
A tady mám věci. Oranžový gel. Jo, tady. Aha, ho. Takže tohle jsou věci, zbraně. Brnění. Proč je tohle zelený? Asi, že to mám já. Equip, vybavení, jídlo. Cenosti. No, čekal jsem to na trošku líp zpracovaný. Počkat. To je tohle, to není? A tady je to taky. A taky ta knížka má kapitoly. No tak jdeme. Takže kdybych to tady neprohledával, tak bych neměl věci. Tady to ještě prohledám teda. Něco v sudu by mohlo být. Možná nic. Tam se dalo jít doleva. Já se tam podívám teda ještě. Bych byl radši, kdyby mě pustili jenom jedním směrem. Nepůjdeme do lesa. Pokud Elder na to přijde, tak nám udělá něco špatného. Tak tam do lesa nejdem teda. Na les by mě zrovna zajímalo. Ale ty tady jen tak chodíš, tak si pokecáme. Tohle je Far Away Village. Jo, o tamto říkali, že mám jít na jich. To říkal tam ten páprda. Jednou se sem vrátíš. Cože? Obecníky keci. Nenudí tě bojovat furt se stejnýma zbraněma? Nechceš si vyměnit sekeru za něco jiného? Ohoho. Jakou zbraň by si chtěl? Krátkej meč. Sekeru. Krátkej ten kopí. Kopí chci. To je dlouhý. Tak vyměníme sekeru za krátký kopí. Já chci dlouhý. Vybavit. Ano. Tak. Dobrý. Teď můžu zase zpátky? Můžu. Ale nechci. Tak. Tady je něčí baráček. Tak se tam podíváme. Cestovníkův shop. Cestovatelský shop. Něco takovýho. Zajímaly by tě moje rady na boj? Jasně. Status trust and slash levels. Jo, ty se mi zobrazily tyhle levely. Ukazuje to slashový útok a trustový útok. V každém boji tvoje zkušenosti jsou rozmístěny do slashe a trustu. Další skill, který se naučí, záleží na tom levelu slashe nebo trustu. Aha, dobrý. Ještě si tady porozhlídnu, něco si asi můžu možná i koupit. A hele, zase naučí sandwich, ne? No jo, co mě naučíš teď? Omeletu! Tady mi ještě součástky na ní. Rejže, vajíčka a cibule. Díky. No, teď se zase objeví někde jinde určitě. A doufám, že se neobjeví tam, kde už jsem byl. Bych ho nenašel. Chci ještě něco umět. Pokud jdeš na vejlet, potřebuješ Apple Gel. Koupit, equipnout, exitnout. Vyber věc. Ty žádná není. Koupit, aha. Počkat. Přidat věc, bude brát víc infa. Jasně, takže koupit. Kolik mám peněz? 1720. Bottle. Všechno vyléčí. Všechny abnormální fyzické kondice. Tohle oživí mrtvolu, chleba. No, tohle jsou součástky na výrobu. Počkat. No, tím nemůžu dělat příkazy, ale to mám.
Dlouhý meč? Hele, ale já jsem si vzal zrovna to. Jsou tady staty, čtvereček. O! 70. Slash a trust. Leather helm. To mi dá jedno vyhnutí. Tady máme nějaký štít. Tam máme F-ko to dává. Ale to je z nějaký pánvičky udělaný, nebo z hrnce. Jsou teda věci, tohle toto asi nechci. Ale ten meč, počkat, já se podívám. Equip. Kolik to má? 50 a 85. No, tak je to trošku slabší. No, je to vlastně na stejno. No. Takže nic nebudu tady utrácet. Prosím, přijď znova. Příště. Mohu jich něco prodat, ale ne. Jdeme dál. Já bych mohl ještě, když už jsem tady, tak bych mohl uvařit něco, dokud... Takže uvařím sendvič. Možná to by vařil sám. Kdo bude vařit? Já samozřejmě. Jo, takhle. Aha, ono se to rovnou sežere. Já myslel, že to vyrobím a pak to použiju, kdy budu chtít. A sakra. Omeleta. Vyléčí všechny abnormální statusy. Dobře, jdeme pryč. Tak tady něčí baráka tam asi nevlezu. To je zarostlý. Našel jsem zase lens, teď mám dva. No tak tomuhle nerozumím, ty lence, když tady mám itemy. Teď žádný lence nejsou nový. Nový věci. Jak dlouho jsou nový? Jsou tady nějaký lense? Nejsou, tady jsou akorát toto. Tak nevím teda, co to znamená. Nějaký status. Nebo kde mám vůbec prachy? Tamhle gold? Tak nevím. Tohle mi zatím zůstává utajeno. Tady v té bedně by mohlo něco být, není. Takže já můžu tudy pryč. Je to konečně tady den, kdy opouštíme vesnici. Nebuď tak šťastná. Minč je daleko na jihu. Máme před sebou dlouhou cestu. Není žádný problém. Hlavně s vaší pomocí, že jo? Jdeme. Ale počkej, tamhle byla ještě nějaká jiná cesta, ne? To nebyla. Aha, to bylo tohle. Neřekneš mi ještě něco? Ne, řekneš mi to sami. Takže jdeme, no. Takže to já vlezu na nějakou mapu. Tam čtverečkem můžu otevřít cestovatelský menu. Pokud vyberu camp, můžu se vyléčit. Select pro nápovědy. V momentální situaci. Aha. Zkusím hned select. Bude nějaký 3D mapy určitě. Jo. To je jak Final Fantasy. You'll find Minch at the lower reaches of Big River Rachines. No problem. You'll find Minch at the lower reaches. Aha, takže tohle to je ten jako ta nápověda. Můžu nějak otáčet? Můžu. Taky to brzdí dlouho. Takže potřebuji na jich. Teďka už nepoznám, kde je jich. Jo, poznám, tamhle mám radar. Nebo kompas. Myslím, že někdo utočí. Hey, you know, we haven't introduced ourselves yet. Ale, víte, že jsme se ještě nepředstavili?
It's too bad we can't communicate. To je špatný, že nemůžeme komunikovat spolu. Jmenuji se Farah, rozumíš? Farah. Farah. Jo, Farah. A tohle je Reid. It's Reid. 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 Seš Reid a hotovo. Yeah, she said it. She said it. Ona to řekla. Meredy, Meredy, Meredy. Meredy? EITU Sudio. Quicky, Quicky. Quicky, ten je nejlepší. No, on se jmenuje Meredy, aha, že to je Quicky. Myslím, že jeho jméno je Quicky. Quicky. Ten je nejlepší. Má radost, že mu rozumíme. To je jednoduchý jméno. Hey, this is working fine. Understanding Meredy might be a lot easier than I thought. Porozumění Meredy možná bude mnohem jednodušší, než jsem si myslela. Možná nemusíme jít do Minče. Název taky. Takže už víme, že se jmenuje Meredy. Guess we better go see Kiel after all. No, myslím, že radši půjdeme za Kielem stejně. Good idea. Dobrý nápad. Takže já potřebuji jít na South. Co je tady? Tak, tamhle do toho města. Počkat. Jo, dát camp, nebo se vrátit. Tak já už jsem tady, ne? To je Michel. Ono to bych asi chtěl moc, abych tam byl okamžitě takhle rychle. Když tam furt básněj o tom, jak je to daleko. Regulus Dojo. Dojo. Tady se budu učit, fightit. A tady nějaký kungfista, to už vidím. No, řekneš mi něco, nebo? Tohle je Regulus Dojo. Dojo, postavený legendárním hrdinou Regulusem. My jsme následovatelé jeho technik. Jo, mě naučí pořádný kung fu. No a to je všechno, co mi řekl. Tak já vám to tady vyberu. To je jaký meče, to bych si vzal? Ježiš, tady je lidí. Kam jdeš? Jsem si s tebou ještě nepokecal ani. Vidok. Chceš radu? Ohledně bojování, jestli mi řekneš něco jiného. Aha, takže on mi říká něco, já jsem to přeskočil a myslel, že mi bude říkat to samý. Když budeš používat často ty útoky, tak tvoje přesnost se zlepší. Tohle je hlavně důležitý pro multizásahový skilly. Schopnosti. Řekni mi to ještě od začátku. Speciál skilly. Můžou být nově naučený, můžou mít nižší zásahovost právě. Ale když je budu často používat, tak se vylepší. Bude lepší zásahovost, jasný. Vypadáš vyčerpaně. Jsou nějaký tři obchodnice. Prodáváme tady zbraně, pěkně, takže ukažte, co tady máte. Francesca. Sekera, která se jmenuje Francesca, no? Kolik má? 110 hezky, tak to už je lepší. Krátkej. Oštěp, jak se to kopí, jo. Takže 85, ne. A ta sekera asi bude lepší. 110, 70. No, to bude tak na stejno všechno. Tohle na stejno nebude, tohle že je meč, jo. No a tohle je pro ženskou.
jestli teda chci tyhle ty věci, asi radši ne tu Francesku, tak je to nejdražší. 110. A aspoň to nechám zatím takhle. A ženský bych mohl koupit tady ty Power Army. Ale chtělo by to tady nějak jako si to porovnat, abych nemusel chodit sem. Tady si vybrat jí. Tady se podívat. Ančka, to není ona. Tady. Punch kick 60, 68 a přesnost 2. 60, 68, přesnost 2. No tohle je lepší, za 4 kila já to asi koupím. Jasně. Tak vypne mi to. No, tady se tohle všechno zvýší. Tak, Leather Arms prodám. Sell. Leather Arms za 250. Prodám. No, já nevím, jestli si mám koupit tohleto. Na 300. Počkat, já už zase nevím, právě tohle. Tohle je právě blbý. Já musím sem, tady se podívat. 50, 85 a jinak nic. 50, 85 a jinak nic, to je úplně stejný. Tamhle je Ečko u mě, to jako, že to mám equiplý, jo, teďka. Asi jo. Zajímavý. A proč je tam šipka dolů? Jo, takhle. To je asi jako, že dojde ke zlepšení, když je zelená šipka nahoru. Tak to je lepší věc, než co teďka mám equipnutou. Když je tam Ečko, tak to mám equipnutý. A když je tam šipka dolů, tak by se mi zhoršily ty staty. Tak takhle je to vymyšlené. Aha, takže kdybych si koupil Francesku, tak to bude účinnější, než to, co mám teď. Ale já chci vidět, jak to vypadá s tím. Jasný. Aha. No, tak... Jsem si například, co mi řekla, to byl stejně nějaký kit. Máme všechny věci. Tak mi ukáž, jaký věci máš. Apple gel. Spektákes. To opravdu asi tady tím, tohle když použiju, tak uvidím, jak jsou silní ty nepřátelé, co mají za schopnosti. Asi žere to jedny ty lensy. Čučky. Maso. To asi na vaření. Ano. A tady. Armor. Brnění. Těžký brnění. Obrana 4. Rouba. To nikdo nechce tohle. Obrana 1. Taky by to bylo lepší než to, co mám zajímavý. Ale to je helma. Aha, to si můžu dát navíc. Tohle můžu. Náramek, který mi pomůže. To snad nemá smysl. A tenhle štít mám. No, takže já si koupím rozhodně tohleto brnění. Ještě jsem si asi equipnul. Tohle soft leather můžu prodat. 150. A ještě jím, že bych něco koupil. Tu helmu bych si mohl dát. Defense 1, jo. To asi na to kašlu. A tohle jim dá, tohle defense 3, ale to mám já, takže to už stačí. Jim to přežijou. Tak. Takže tady jsem si něco koupil. To je nějaká studna. Co je tady napsáno? Se tam podíváme. Regulus in, to je nějaká hospoda, nebo teda přespávadlo. 10 za noc. Nebudu, ale trošku to tam prošmejím. Co pak tady? Aha, něco. Ten mě bude učit. No jo, já to věděl. Tak mě nauč další věc. Nějaký ražniční nebo co? To je
Takže jsem se naučil. Potřebuju k tomu maso z medvěda, nevím, a mrkve. Nejsem, dobře. Podívám se, co to dělá. Ne, to nechci. Já jsem chtěl tady vaření. Toto. Dočasně zvýší útok a trošku navýší APčka. Takže životnost. No to bude asi všechno, co tady najdu. Taky šuplíky. Vůbec neumí rabovat. Skříň nebo dobře. Tak jdeme. No ale naučil jsem se aspoň další recept. Můžu jít nahoru? Tak chci? Zřejmě nejde. Rejde, to je dojo. Dojo. Nevím. Trénink není pro mě. Jo, takže se ptala, jestli budu trénovat. Jestli se to budu učit. Nejdeme do Minče. Neměli bychom mít žádný problém postupovat podél řeky. Co řekneš? To samý. No, tak jsem teďka nepustěj. Tak já jdu podle řeky do Minče. Za kýlem. Tam se počít. Podle řeky, jo. Nějaká řeka, no teďka mi ty budou... Tam mám minimapu ještě. Budu masit. Tuhý. A já bych potřeboval ten skill házet. To s tím ještě neumím zacházet. Musím dát jenom nahoru. Jo, teď budu sledovat řeku. Co je tohle? Jo, jako jestli jsem to chtěl přejít, anebo zrušit přecházení. Co je tohle? Ten výhled. To teď jsem zatím, nejsem ještě. Tady neruší. Tady něco napadne ještě. Oho. Promiňte. Mohli byste mi říct, jak se dostanu do Minče? Musíš jít po téhle cestě do Minče, ale jak vidíš, tady se maká. Tady teda se sesunula skála. Není co bychom mohli udělat, Farah. Počkáme tady. Odpočineme si. Tady už to není nadabované. I když je cesta trochu tvrdší, není možné to přecestovat. Musíme to. Ale jdeme. Hej, para, počkej. No, bude to asi trošku problematický, ale můžeme to dokázat. A teď bude další sesuv. O, něco se děje. Jaká brána. Co to sakra bylo? Mně se to zasype a teďka už tam vůbec neprojdem. Už se to zase děje. Zajímalo by mě, co se děje. Orbus bariér. Ormus bariér. Možná tohle je trochu nebezpečné. Co jsem ti říkal? Pokud spěcháte, proč neskusíte naše dojo? Mistr možná ví, možná zná jinou cestu do Minče. Opravdu? Jo, dojo je jenom kousek zpátky odsud. Vějím, jsem tam byl.
Regulus Dojo. Já vím, kde to je. Byl jsem tam studentem. No, opravdu. Díky za pomoc. Jdeme. Musím na promluvit. Co mohla být ta exploze na nebi? Nebo mi radí, kudy se dostanu do Dža. No, pěkná holka, jako ona a... jak se říká těm kungfistům? Bojová umělkyně? No, přemýšlím, jestli na to má sílu. Ona je opravdu silná. Je to... to úžasná holka. Tak mi to prosvištím, ať nic nenapadne. Mám takový pocit, že tady asi by mě něco napadnout mohlo. Co je? Who exactly is she? Tahle holka, kdo vlastně je? Strange colored hair. Divně barevné vlasy. Šaty, který jsem nikdy neviděl. A divný šutr na její hlavě. Nebo co? Maybe a traveling performer? Možná nějaký traveling performer, to je ten performer. Nějaký potulnej, pocestnej umělec. Meredy, odkud se tady vzala? Proč jsi přišla? No, pokud ji nemůžeme rozumět, tak se nikdy nikam nedostaneme. Nejde. Fiburel. Už zase ten Fiburel. Co to je za světlo? Co je to Fiburel? Nevím, ale... je očividný, že potřebuje tvoji pomoc. Is she afraid that the one who attacked us will return? Nebojí se toho, kdo jí napad, že se vrátí? Maybe. Možná. Well, no point in worrying. No, we'll let Keel to se nemusí bát. Keel na to přijde. I guess so. It's been so long since we saw Keel. Bylo to, je to už dlouho, co jsem viděla Keela. Určitě se z ní stal velký schooler. Nějaký učenec. To bude určitě nějaký bezdomovec, až tam přijdeme. A zase nebudeme mít překladač. Buď bude namyšlený, nebo bezdomovec. Kde to sakra bylo? Tady. Musíme jít za mástrem. Ten nám řekne, kudy do toho minstresu, nebo jak se to jmenuje. Tohle místo se vůbec nezměnilo. Nebyla si tady studentem docela nedávno? Samozřejmě, že se změnilo. Že se nezměnilo, teda. Když jste nedávno ještě studovala. Tak tohle je ten, to velký dojo. Jdeme dovnitř. Kvík. Kvíkovi se tam nechce. Co se děje? Možná má hlad. Najíme se, až se potkáme s učitelem. Dobře? Omluvte mě. Je tady někdo? Kungfisti. Zdej se. Já musím zmasit, abyste pochopili,
S kým máte tu čest? Tam nahoru. Jak to, že to nepoužije ten skill? Tady to mám nahoru. Nebo musím během toho boje to dělat? Držet nahoru. Já držím nahoru. Prostě není. Můžu rozeběhnout. Ještě nikdo nenaučil, jsem se naučil sám dvakrát do strany. Že nemají plešky. Snažím se sekat i nahoru, ale... Já nevím, jestli to dělá zrovna to, co si myslím. Thrust up. Nový skill jsem se naučil nějaký. Všechny jsem vyřídil. Ho, to stačí. To bylo opravdu úžasné. Co? Máš skvělé schopnosti na to, že jsi tak mladý. Rozhodnutí bylo učiněno. Vítejte v našem dojo. Čte se to vůbec dojo? Doju. To bylo ještě blbý. Ještě blbější dojo. Ne, počkej chvíli, já se nechci připojit do žádného dojo. Cože? Tak proč jsi tady bojoval? Já jsem se jenom bránil. Bylo to tak dlouho, mistře Franco. O, Farah. Co tě sem přivádí? Přeješ si s náma zase trénovat? No, vlastně ne. Chtěli bychom jít do Minče, co nejrychlejš to jde. Ale cesta je zablokována sesuem šutru. Takže... Nám řekni, kudy máme sakra jít. No, takže tohle je ten důvod. Jo, jeden z mnoha. Dobře. Pojďme si promluvit ve mojí pokoji místnosti. A ty, mladý muži, jak se jmenuješ? A? Reid Herschel. Reid, možná by si se chtěl připojit do našeho dojo? No vlastně já... Nemusíš spěchat. Připoj se, až budeš mít vyřízeno, co potřebuješ. No... Mě to vlastně nezajímá vůbec. Chápu. Jdeme. Nejdřív vám to tady vyrabuju. Všechno na prach akorát, kdo to má uklízet. Hele, Applegel. Tady by něco mohlo být. Tady nějaký zvon, bubny. No, tak jdeme dál, nic tady není. Tohle je jeden gel. Se hodí, tady to mám všechno prozkoumávat. Ježišmarjo, ono to opravdu jde všechno odebřít asi. Vy tady kungfíte, jo. Tak co tady máte hezkýho? Nemáte tady někde schovanýho toho šéf kuchaře zase? Nějaký trénink bych mohl udělat. Dobře. Co tohle? Co ty, budeš se mnou mluvit? Naučím tě základy boje. Chození. Tak ukaž. Mačkej do stranu, doleva, doprava, abych se hejbal. Dvakrát do strany, aby si udělal běžení. Výpad. Můžeš dělat výpad, aby ses dostal za nepřátele, nebo se přesunul do bezpečí, do bezpečnějšího místa, ale buď opatrný. Seš bezbraný a zranitelný během výpadu. Základní útok. Máčkni X pro poloautomatický útok, to mačkám furt. Poběžíš na nepřítele, sekneš a vrátíš se zpátky.
Pokud je tam vzdálenost mezi tebou a nepřítelem, zmáčkni X během běžení a uděláš jump attack. Skákající útok, to jsem taky dělal. Zmáčkni šipku nahoru během skákání, aby si udělal slash up, seknutí nahoru během skákání. A jak skáču? Zmáčkni dolů, dělat seknutí dolů. Zkus to s tím experimentovat. Speciální skilly. Můžeš kombinovat kolečko a šipky. Aha, musím držet kolečko, aby si udělal speciální skill. Ale jak víš, jak si můžeš vybrat speciální skill? Skill menu a přiřadit, to už jsem udělal, jasně. Ale musím u toho držet kolečko, a ne teda X. Když se naučíš nový, tak je vyzkoušej. To jsem se naučil a to bych měl vyzkoušet. A cílování na někoho. Tvůj cíl je automaticky vybrán pro tebe, ale můžeš si ho změnit ručně, pokud chceš vybrat někoho jiného na útok. Máčkni R1, aby si zobrazil momentální cíl. A zmáčkni šipky doleva doprava, abych si vybral nový, jasně. Můžeš taky cílit různý nepřátelský typy s mačkáním nahoru dolů. Teď už všechno vím, ale já se chci ještě podívat, tady jsem dostal nový skill. To je ten Sonic Blade. Ten nahoru. A dolů bych si mohl dát Lightning Blade. To je to samý, akorát že to je rozsekání s bleskem. A co tamhle ty týdne, proč je nemůžu? Proč mi to tady nenapíše, proč nemůžu? No, ještě jsem nepoučil ani normální, takže... Takže to by bylo tohle. Já se ještě teda podívám sem, co je tady. Počkat. Kolečkem si běhá. A? Takže další čočka. Se mnou nemluvíte. Mluvíte. Jak by se ti líbilo bojovat? Poloautomaticky nebo manuálně? Poloautomaticky. To je jednodušší. Pokud máš mě select při boji, můžu se přepnout do automatiky. Měl bys mít problém zabít slabší nepřátelé v automatickém módu. Manuál. Volný pohyb je definitivně způsob, jak to hrát. Dám ti tuhle věc. Manuál mi dal. Jakmile máš tohle, můžeš bojovat v manuálním módu. Musíš manuálně nebo ručně pozicovat sám sebe, aby si útočil na nepřátelé, to dělám stejně. Ale máš plnou kontrolu nad tvýma pohybama. Pokud ti to nevyhovuje, můžeš mášknout select a přepnout se na poloautomatický nebo automatický mod. Chtěl bys se naučit ovládání manuálního módu? Ano. Aby si zautočil na nepřítele, nejdřív musíš zaujmout správnou pozici. Máčkni šipky nahoru ke skákání, X ve vzduchu, aby si udělal skákající útok. Čtvereček, aby se obránil. Pamatuj, že se automaticky nebráníš v manuálním módu. Jsem si, že ani tady, v tom poloautomatickém. No, štěstí, ať tě provází. Naučím tě pokročilý bojovní techniky. Příkazy jsou bojovní instrukce, který přiřazuješ tvým kámošům. Je to užitečný, že můžou všichni kámoši bojovat jako tým, nebo se zaměřit na jednoho, na jeden plán. Příkazy se řeší přes strategii, každopádně
Je to jediný efekt během... Ne, má to efekt jenom během jednoho souboje. Takže to musím pokaždé nastavovat znova, to je jako jasný. Taky by si měl pamatovat, že můžeš vybrat jeden příkaz na jednou, v jeden moment. Další otázky. Strategie. Strategie změní celý bojový plán. Pokud tvoje kámoši nedělají to, co chceš, měl bys to upravit. Skill menu můžu čtverečkem změnit strategii. Kombinuj tohle se strategií a budeš schopný ovládat kámoši, jak chceš. Já bych nejradši, aby bojovali sami a vůbec si do toho nekecal. Formace. Můžeš upravit kámošovi formace na bojišti. Takže můžu dostat díky tomu ode mě nepřátelé a tak dále. Tři unikátní formace můžu uložit a vyvolat je, kdy potřebuji. To bych taky nejradši vůbec neřešil. Během boje použij L1, aby si okamžitě změnil formaci. Máčkni L1 ještě jednou, aby si formaci otočil. Je to užitečný, když jsi přepadený ze zadu. Máčkni šipky dolů během toho, co držíš L1, aby si se znova zaujmul pozici. Pokračuj držet tlačítka, aby si udržel kámoše v tomhle módu. Standby mode. Máčkni šipku nahoru během L1, aby skákali. Takže tímhle je můžu přesto L1 ovládat vlastně. Oni nebudou poslouchat, pokud zrovna dělají něco jiného, jiný akce. Dáš mi taky něco, protože jsem tě poslech? Nedáš. Takže já půjdu semhle, tak jsou poslední dveře. A tady už nikdo není, tady si jenom něco najdu, ano. Čočku. Je něco, je někdo uvnitř? Prosím tě, neříkej mistrovi, že jsem tady. Nemůžu to vydržet. Nemůžu už dál trénovat. No ale něco mi za to dej, ne? Nebo to prásknu. Nic. To vypadalo tak jako zajímavé, že by tady něco mohlo být. Opravdu. Tak, jsem tady. Promluvíme si v mým pokoji. Neznám tě, ale tvoje oči nelžou. Sleduj tvoje cestu tvého srdce. To je nejlepší. Ano. Takže měl bych tě naučit užitečnou schopnost. Děkuji velmi pěkně. Naučila se léčení. To je velmi užitečná schopnost, to mě opravdu. A rejde. Tvůj útok s mečem je opravdu úžasný. Kde jsi to naučil? Já jsem měl kopí, to ani nepoznáš, že mám kopí. Kde? No... Prostě jsem šel ven a lovil jsem každý den kvůli jídlu. To je všechno. Promiňte. O, Paulo. Rád bych, aby si použil svýho Kreimela Artese, aby si pomohl těmhle lidem dostat se do Minče. Ty jsi jedinej v doju, tomhle doju, kdo zná Water Kreimel Artes. Aha, takže on mě má jako províst nějakým místem nebo co.
O tom tě nechám odpočinout. Teď mě omluv, je čas na trénink. Pokud se chceš naučit víc o bojování nebo skillu, schopnostech, jít do dalších dveří, tam jsem byl. Díky za všechno. A Rejde, jsi si jistý, že nechceš se připojit do našeho dojo? Zapomeň na to. Tak co uděláme teď? Budete se mnou do Kreimelu Artes tréninkové místnosti. Musím se připravit. Nejdřív to tady trošku pročešu. Mistr tady nic nemá. No, to jsi byl ty tady? Byl ty? Takže Rashaan's River, to je ta řeka, je zkrátka Dominče, ale není ta řeka moc silná, nebo jako drsná, to není problém, půjčíme si sílu vody Kreimels. Kreimel? Neříkej mi, že nevíš, co to je Kreimel. Mě nezajímá nic, co se nevejde do mýho břicha. Do mýho žaludku. Že nějaký Kreimel mě taky nezajímá. Kreimel nejsou věci. Oheň, vítr, voda, světlo. Ty jsou ve všech věcech a mají mnoho podob. A jako Paolo mají schopnost ovládat Kreimely a jejich fenomény, který se taky nazývají Kreimelovský mágové, že jo? Co to sakra je? No, s trochou tréninku kdokoliv může, kdokoliv s Kreimelským cagem se může naučit. To je to, co máš v ruce, Kreimel Cage? Jo, to je ono. Tohle je Kreimel Cage. Utěsněním Kreimelů uvnitř Kreimel krystalu můžeš províst různý Kreimel arty. Artes. už chápu. Jenom tam nacpeš Kreimely. Před mnoha lety bylo řečeno, že tady bylo mnoho Kreimel cageů a mnoho vědělo, jak použít Kreimel arty. Takže budu na vás čekat u řeky. Pojďte, až budete připraveni. Já už jsem připravený. Jsem tady všechno vybrakoval. Teď ještě někdo. Na dveře všechny vedou sem, že jo? Tak ještě tady s váma pokecám. Asi moc ne. Náš zakladatel Regulus je známý jako hrdina, který zachránil Inferia. Je to sekání nebo trhání kůže a lámání kostí. Tyhle techniky Reguluse, to jsou techniky Reguluse, bojového stylu Reguluse. No tak konečně jdeme do toho Mitchellu nebo kam. Chci najít toho Kýla, abych zjistil, jestli je to bezdomovec, jak jsem předpověděl. U
to bude nějaký prezident nebo bezdomovec. Namyšlený prezident, který nám nebude chtít pomoct. No to jste dobrý, a kam teďka mám? Tamhle ne. Tamhle jsem začal, že jo? Takže asi tam. Takže teďka zkusím. Hm. On to nic nedělá. Mě to zabije. Co? Počkat. Skilly. Ženská. Léčení. Mě. Nějak extra léčilo. Se nevidím. Tamhle jsem. Teď. Ten na sebe 30%. Speciální skill. Tak, no ale dal nám zabrat teda. Farách má 24 životnosti. Tak jsem měl asi tady camp. Restnout se. Tak doufám, že jsme doplněný. To je semhle. Teď jsem si nepřečet, co to bylo za město. Tak uvidíme. Far away. Ježišmarja, jsem už šel domů. Já myslel, že to je tam. Takže jsem tam to město minul. Tamhle napravo. Aha, tak jsem začal. Tamhle je to červený. Tak tam mám asi jít. Ale tam jsem přece byl. Běhnu, teďka použiju skill. Tohle bylo. To bylo. To nehází ty skilly? Proč to nehází ten skill? Držím a dávám nahoru. Až teď. Nebo musím dát nahoru a zmáčknout. To je nějaký divný. No, jsem sem chtěl jít. Jsem si říkal, že tudy jsem. No to je ono, tam kam mám jít. Regulus Knoll. Nebo aspoň tam na minimapě to bylo červený. Tam červeno. No moment. Tohle je červený, jsem se chtěl jít, oni mi to tady zamkli, tak to obejdí nebo rozsekej. Ne? Tamhle léčítko zrovna. No, tak já sem nemůžu. Ale tady to bliká červený. Já se jinam nedostanu. Sakra, jak je to možný? Tamhle je dojo. Ale dobrý, že když nikam nechodím, tak mě tady nic nenapadne. Tamhle je domov, tamhle je dojo. Domov je za řekou, že jo? Domov, dojo. Tady mám červenou tečku, že se mám, ale nemůžu. Tamhle je to zasypaný. Jsem ještě jednou. Třeba teď v noci už odemkli. Hm.
počkat, jak to tady mám ze životnostma. Tak to je blbé. A proč to tady mám teda označený, když sem nemůžu? Počkej, on mlel něco o té řece. Mám skočit do řeky. Sílu té řeky, že máme využít. Tak to já musím asi tam a tam naskočím do řeky s ním. Asi jo. A nevím, proč tohle je teda bylo červené. Čekaj. To je prostě, to nedělá to, co chci. To možná, protože já tam mám tu poloautomatiku, tak mi to dělá úplný blbost. Párkrát jsem ten skill udělal, sice divně. Ještě bych mohl zkusit ten skill dolů s tou šipkou. Ty bleskový útoky. Tak já zajdu sem. Jo. No. Jsi připraven? Ano. Já zavolám Kramely, aby sklidnili vodu v téhle řece. A během toho, co to budu volat, ne, během toho, co bude klidná, tak si vezmete raft a poplavete po řece dolů. Protože mluví tím řečí jako ona. Nebo to znamená obecně neznámou řeč. Ano. Prosím, nevšímej si. Ať vás Seyfert provází po cestě. Asi nějaký bůh. Nebo co? Díky, Paolo. Hodně štěstí tobě taky. Díky. Paolo a já jsme studovali spolu v Dojo. Ty si mě pamatuješ? Já si mě budeš pamatovat. Vzpomínej na mě asi. Tak jdeme. A teď pojedeme na raftu. Minigame, jak hrát, takže doleva doprava zatáčím, X rozjíždím, zrychluju, aha, jak budeš zrychlovat, zrychlení se bude zvyšovat, raft nemůže být, nemůže zatáčet, když jsem maximálně zrychlený, dočasně ztratím kontrolu nad ovládáním, pokud trefím nějakou překážku, nebo kraj. Ne, tam se, že se pojede dopředu, probu. Proč bych měl drchovat? Já nechci, já pojedu v kolánku. Je to nějakou životnost někde. Super. Teda proč bych měl ale zrychlovat, protože už takhle je to dost rychlý a nevidím, kam jedu. Tak já zrychlovat nepotřebuji. I tak se tady vždycky vybourám. Takže bych to měl stihnout do nějaký doby, až se to zase rozbouří. Hm.
Jak tam těma pádlama brzdí, že zatáčili. Teď to můžu rozjet. Tak co, už najdu toho Kýla. Takže teď jsem tady. Já musím ale na druhou. Sem. Jsme doufám. Šel jsem někam jinam. Ale něco je. Ale to bude úplně tamhle ta červená vpravo. Sakra. Já se to tady ale přepnu. Jsem jen to manuál si dám. Skočit, tohle byl útok speciál bleskem. Jau, já jsem si nevšiml, že umírám. Počkej, já se můžu probudit nějak. Escaped. Aha. Já jsem dávají nějak moc těžký souboje na začátek, já to ještě neumím ovládat, to už mě to tady zabíjí. Hele, Minč, já jsem v Minči. Minč je krásné město. Krásné místo. Všichni vypadají stejně. Jak tady vůbec najdeme Kýla? Je to náš kamarád z dětství. Poznáme ho okamžitě. Doufám. No, za prvý zkusíme Minč univerzitu. Ale já jdu do krámu nejdřív. Tak co pak tady máte? Nejdřív mě zajímají věci zadarmo. Bude tady nahoře určitě asi ten číšník nebo kuchař. Knížka. Počkat, já to mačkám blbým tlačítkem. Ale. Kapitoly, nějaký knížky. Asi nějaký skripta. Ani si je nevemu. Nějaký drák. Nic jo. Ani kuchář. No tak ukaž, co tady prodáváš. Jo, to je přes noc, že tady můžu zůstat. Očkat, ale to bych možná chtěl, protože... Ale tady jsou ty cage. Ještě neumíme. Protože kde mám nějaký status tady? No, já jsem dvakrát mrtvej. Takže já tady přespím, to mě třeba vzkřísí i z mrtvých snad. Za dvacku. Patruj se, tak co? Jo, jsem živej, dobrý. To jsem se vzkřísil. Co je tady? Leminč, město akademiků. Město je... kolem Minčové univerzity. Je to město plný studentů. Chtěl jsem, nebo to je holka, nevím, nosit tuhle uniformu už od dob, co jsem byl dítě. Co si myslíš? Není pěkná? Počkat, ale vy mi tady budete říkat, jsi se ztratil? Samý blbosti. Hlavní budova Minč univerzity je vlevo. Přístav je doprava. Jsem student Minčové univerzity. A taky popstar. Půjdu do hospody. Student store, obchod pro studenty. Chtěl by si moji radu k bojování, jasně. Je možné řetězit dohromady útoky jako komba opakovaně mačkaným útokem.
Raid může kombinovat tři typy útoků, slash thrust a slash up, aby udělal trojkombo. Jo, tak já jsem čekal nějaký větší kombo, a ne jenom tady ty tři. Co to je? Promiňte, pokud se toho dotknete, musíte si to koupit. Či všude, tady v té bedně. Momentálně nemáme melnixkový slovníky a neočekáváme, že je kdykoliv dostaneme. Jo, to je, čtu tady na té nástěnce. Slovníky uhni, já si potřebuji promít tady s tím. Tak, prodáváme meče, sekery a chci říkat voštěpy, jak se to jmenuje, kopí. Sekery jsou dobrý pro sekání, kopí jsou na dálku a jsou dobrý pro trust a tak útoky. Meče mají dobrou balanci obojeho. Který si mám koupit? Si tam přemýšlí. Tak já si podívám, co tady mají. Apple gel, panace a bot. To všechno máme tady Longsword, tak by mi to vylepšil, Francesku známe, Longspear, co je rod, taková baseballka, vyklacek, mašle, obrana, okay. Tak tady si něco koupím, Longspear, ten bude lepší, kolik stojí, 5 kilo, si koupím a jim koupím mašle. To je dobrý, ne? Sobě koupím toto, jsem mohl taky zaškrtnout dvě. Equipnu, takže sobě dám. Spear. Mašli. Tyhle nám taky mašli. A teď ještě prodám. A hele, co to je? Zlodějský ten. Kabát. Tohle prodám. A to je vlastně všechno, ale jak to, že tady mám zlodějský kabát? 1200. Pětkrát takový dobrý věci, jak to, že si to nemůžu, to nechci, co to dělá? Počkat. Temi. Equip. Někdo mi to dal, nebo jsem to někde našel, ani jsem si nevšiml. No já už to mám, jo. Sobě. Že tam Ečko. Kde je tady nějaký equip tady? Tohle. No to nemám. Tak jak to, že u toho bylo Ečko, sakra? Teď to mám. Jak se mi to líbí. Jdeme dál. U ní musí stát ve dveřích. Tak tady říkají, že přístav, tak tam teda zatím nepůjdu. Tady se podívám, co je tady. Tady je kafetérie. V kitce něco bude. Ha! Tady jsem recept. Hamburger. Takže chleba, salát a maso. Medvědí. On mi řekne takovýhle voloviny. Ale k čemu to je, to se musím podívat sem. Hamburger. Kombinace
všeho, minimální APčka kámošů. Tak, tady si popovídáme. Tohle to nechutná dobře, záleží, jak se to naservíruje ani na tom. To bude hnus, i když je to nejlevnější jídlo v menu. S tímhle kořením se to promění na nejlepší pětihvězdičkovou restauraci. Kirima dieta je opravdu populární mezi ženskýma v tomhle kampusu. Měla by být dobrá pro tvojí komplexion, jo. Oj, kdo jí takovýhle věci? A ty nebudeš jíst tenhle ten schrim? No, nevím, co to je. Jaký plejtvání? No, takže samý kiddy. A dozvěděli jsme se, že tam mají špatně vařit. Takže co tady máme k jídlu? Jo, suroviny na výrobu všeho možného. Tady nic nechci. A jdeme dál. Tak, tady to vypadá jako, že bude ta univerzita. To je nějaký vchod. Na zkoušku Minče univerzity je obtížný. Ne, to bude počkat, nějaký vchod. Vstupní zkoušky jsou obtížné. Jenom elitní studenti, pečlivě vybraný z celého Inferia, to je asi ten měst, to město, nebo ten kontinent, nebo zeměkoule celá, jsou jim dovoleno nosit tuhle bílou uniformu. To jsou krajmely. Nezáleží, jak kolikrát jsem slyšel vysvětlení, ale pořád to nechápu. To je proto, že profesoři to skutečně ani neví, co krajmelové jsou. Proč nezměříme data na Minčový observatoři? Oni říkají, že jsou tam nějaký obludy. Nemyslím si, že bychom tam měli jít. No, teď jen se tam bojí. Psem, tady najdu Kyla. Knihovna, to není ono. Ježíš, já už myslel, že to ta... ta univerzita. Tady projdu. Běžně nalezený Melnix, slova ve zkouškách. Hele. Ano, ne, já, ty. Aha, sakra. Co tady naučím nějakou cizí řeč? Tady to ano, to vypadá jak samopal. Ne znamená jak zlomený samopal, obrácený ty rukojetě k sobě. Já, to je jak vlajka. Ty, to je jak... To nevím. To je taky nějaký samopal, ale takový složitější. To je kulomet tohle. Ty. Takže ano, samopal, ne zlomený samopal, já vlajka a ty kulomet. Teď už tomu rozumím. Počkat, tam nechci. Tady je něco vyvěšeného, to si přečtu. Následující knihy chybí. Pokud víte, kde jsou, kontaktujte knihovníka. Yellow Knight, Serrano Farm, Seven Sun, třeba to někde najdu, pak to tady bonznu. Tohle je knihovna, prosím buď potichu, jsem si chtěl něco koupit. Yeah.
Všichni chtějí se dostat do Royal Observatoře. Of Astronomy. Inferia městě, takže město, je to, Inferia je město. Přijímají jenom nejlepší studenty, aby tam mohli pracovat. No, dobře, já se tam dostat nechci. Encyklopedie, Leonua Encyklopedia volume 2. Budeš si to číst jasně. Ježišmarja, já myslel, že jako automaticky se to načte a dostanu skill. To nechci přičítat. Aha, ale zase je dobrý, že ono to, že tady nečtu 3 hodiny, ale jenom to ukáže 2 okýnka a hotovo. Tak to číst nebudu, ale bylo by to asi zajímavé si to přečíst, když je to tak krátký, takže tam byly asi užitečné informace, co na zdí. Co tady za knížku, encyklopedie 3, nechci. Industrii. Tady je Crimelologie. No, tady bych se možná něco ještě dozvěděl, ale to teďka nechci ani. Tady jsou nějaký další dveře. Jsem vyšel bokem. Já půjdu tady do prostředka. A Minčova univerzita. Já to našel. Jsem tady. Můžu vám pomoct? Já jsem to chtěl nejdřív prohledat. Můžeš nám říct, kde Kiel Zabel je? Prosím. Měl by tady být studentem. Promiňte, ale jaká je vaše, jaký je váš vztah ke studentovi? Jsme kamarádi z dětství. Říkám já. A Farah, my jsme jeho rodina. Náš otec je nemocný a musíme se s ním setkat hned teď. Moment, prosím. ID číslo 34604, Kiel Zabel. Lehký Kreml oddělení. Kreml oddělení, kde to je? Hele, tamhle říká vlajku. To byla vlajka, co to byla vlajka? Nevětší, vlajka byla já, že jo? Já, potom tam máme zlomený samopal. Už nevím. Potom něco, co neznám, potom možná normální samopal. A dál to taky neznám. Takže první jsem si jistý já, tu další už nevím, jestli je stejný. Jík. Co si myslíš, že děláš? Stojíš tady na stole, dupeš. Děkujeme za všechno. Tak, a jsme pryč. Tak, takže kde je to oddělení? Budu muset zkoušet všechny dveře. Čekat, to se zkouším špatným tlačítkem. To je nějaká bedínka. Se nejde odevřít. Ne, to tady musím provést všechno. Já bych to stejně prolez. Vítejte, přišli jste jako dobrovolníci na můj experiment. Experiment? Jo, experiment, kde na přežití vysokých teplot nemám mnoho dobrovolníků, protože je to hrozně horký. Bohem. Ej, počkej. Počkej, ty nestrhej hned, ne? Já vám to už bude opakovat. Tak tam nejdu. Tak co tady?
tohle musí být lehká Graymelová laborka. Počkat. Opravdu? Počkejte, jo. Budu hned zpátky. A půjde napřed, nebo co? Tak co, znám tady nějaký slova? Řekl bych, že ne. Tam tancuje. Jdeme dovnitř. Vypadají dost zaneprázdněné. Podívám, najdeme někoho, kdo s náma bude chtít mluvit. Mám tolik toho na práci, tak málo času. Nemluv na mě teďka, jsem uprostřed experimentu. Nemám čas? Můžeš mě nechat být? Ty nechodíš. Promiňte. Omluvte mě, neznáte Kýla Zíbla? Kýla? Vy jste jeho přátel? Ano. Takže ho musíš znát. Moje jméno je Zhang. Já jsem vývojový asistent. A kde je Kýl teď? No. Já věděl, že to nebude jen tak. Co se děje? Tam bouch, ale... Co se děje? Oni mi furt neřekli, kde ten Kýl je. Zničený. Meredy, ty si to udělala. Oh, Dean Carlier. Carlier. Ty jsi za tohle zodpovědnej? Nebo zodpovědná? Rejt. No, úplně ne. Mohl byste říct, že to byla naše chyba, ale... Nechci slyšet žádný výmluvy. Co tady děláte? Co jste tady s tím dělali teda? No, nevíme. Zanku, ukaž těmhle outsiderům východ. Vykopej je z téhle školy. Ano, pane. Já jsem za nic nemohl. Dělali jste si starosti s tím, co říkal Dean. Carlile měl krátkou horečku, ale jakože byl vytočený. Ale brzo na to zapomene. Omlouvám se. Můžu se vás na něco zeptat? Bylo ta Melnixová řeč. Byla to řeč Melniků i to, co říkala? Řeč Melniků? Jsem si tím jistý. Všechno z Kreimelu mage, Kreimelovských mágů kouzel. Je napsáno se stejným starobylou řečí, kterou ona použila. Studuju to právě teď ve škole. To znamená, že můžeš rozumět tomu, co Meredy říkala? Bojím se, že ne. Tvůj průměrný Kreimel mages, Kreimelový mágové, by neměli být schopni mluvit čistou melnickou řečí. Ona je
Promiňte, omluvte mě, mohu. Možná z moje otázky budou... No prostě. Budou na prd. Možná moje otázky, to stejně na tom nezávisí, na tomhle slově. Ale zrovna mě nenapadá. Moje otázky budou nějaký drzí. Ale mohlo by... Možná seš imperiální Claymel Mage. Imperiální Claymel Mage? Ona? Ale proč by imperiální Claymel Mage, to je hrozný slovo, chodila sem? Ona má nějaký spojení s Kýlem? No, uvidíme. Ale ne. Imperial Claymel Mage má nějaký zprávy pro nás. Cože? Zprávy? Musíme najít Kýla, sakra. Kde by měl být? Je v Minch observatoři. Ale když ta observatoř, tam jsou ty monstra. Mountain Minch, jako hora. Nahoře Minch je hora. Jižně, jihozápadně od Minche, ne? Díky. Tak on je zase někde v háji. A sakra, málem jsem zapomněl. Lá. Proč není Kýl na univerzitě? Je proto, že byl vyhozen ze školy. Už je to tady. Začal něco dělat a kolem teorie světového zničení. Karl je a všichni ve škole byli proti němu. Stal se Karliem a všichni byli proti němu. Světová destrukce, proč by Kýl myslel na takovou věc? I když ho najdete, možná vás nebude chtít vidět. Obrátil se zády párkrát. I ke mně. Každopádně setkáme se s ním osobně. Díky za tvoji pomoc. Díky, že jste počkali. Ona a imperiální Claymel Mage? To si nedokážu představit. Meredith se naučila titul Claymel Mage. No, je to velký krok dopředu pro nás naučit se, že ona mluví melnicksky. Mluví melnicksky. Co máme dělat teďka? Teďka máme jít na horu Minch observatoři jiho západně odsaď. Já jsem tady ještě neprozkoumal celé město, ale já bych chtěl potkat toho Kýla. Ještě se podívám sem nahoru. Ježiš, tady je patéra všeho. Počkej, tak to prozkoumám až potom, abych teďka zašel za tím Kýlem. Nebo počkej, jak dlouho to je? 2 hodiny 14. Myslím, že mě to pak posune někam dál s tím Kýlem. Bych to tady chtěl nejdřív všechno prozkoumat, až to tady všechno bude prozkoumaný, tak teprve jít za Kýlem. Takhle odejdu. A tady říkali, že napravo tam je ten dok. Tak já to radši vemu tady horem. Zkusím odejít odsaď. Ale já odsaď asi neodejdu, sakra. Pierre, neboj se a jdi. Jakmile
získáš vývojový materiály, půjdu přímo do Inferia města. Díky, budu čekat v observatoři. No, tam potřebuji taky. Vezmeme se po konferenci. To je chlapa ženská, můžu poznat? Ano. Katrin, miluji tě. Pierre a Katrin, aha. Já miluji tebe, Pierre. Farah. Je něco špatně? Hej, Farah. Měla by si hledět svýho. Tady je důležitý akademická, tady je důležitá akademická konference, která bude v Inferia městě, ale nejsem úplně připravená, nemám připravený papíry, abych to odprezentoval. Tak jsme se dohodli, že Pierre půjde dopředu a já půjdu za ním, jakmile připravím papíry nebo doklady. Chápu. Stihneš to? Jo, nemám tom moc co dělat jinak. Vypadá to, že budeš v pohodě. No, uvidíš, nevím, nikdy jsem nebyla pryč z Minče. Nevím, jestli se dostanu do Inferia City sama o sobě, sama. Si to zvládnu. Nebuď tak negativní, to zvládneš. Zvládneš všechno, pokud do toho dáš svou mysl. Myslím, že máš pravdu. Díky. Dobře, žádný problém. Musí to být tak krásné, být zamilovaná. No vidíš, tady se zase budou dít věci. Co to je? Nemůžu pryč? Tak se s tím ještě pokecám. Chci si zahrát Cramel Ball s náma? Tak no. Chceš pravidla? Prohraješ, pokud tě trefíme třikrát míčem po zemi v té aréně. Ty, tvůj oponent a míč může být ve dvou barvách. Druhý barvy přitahujou. Stejné barvy se odpuzujou. Použij tyhle věci, aby si trefil oponenta nebo soupeře míčem. Ale nemůže být stejná barva, nemůžeš být stejnou barvu jako soupeř. Pokud tvůj soupeř se stane jednou barvou, ty se staneš tou druhou. A tvůj soupeřovy barvy jsou určený krystaly, který sebereš. Míč mění barvu na tu svoji tak často, takže podle sebe sám. Často, takže bacha. Chápeš? Jasný. Regulérní hra. Hráč. Rejt. Jdeme na to. Minihra. Elementální bombu. Trefit nepřítele soupeře s míčem. Oblast hráčovy barvy se zvyšuje a potom zmizí. Já se s tím, kde je nepřítel. Au. To zmáčknu, to vidím tu bombu. Take this.
Aha. Míčem. A musím mít stejnou barvu jako ten míč, že ten míč má 10 barev. Když jsem to pochopil, mě tady zmátlo to, že ten míč má dvě barvy. No, není překvapení. My jsme šampion. Není překvapení, že jsem prohrál. To na tu, to já vám dám. Ne, já jsem nechtěl slyšet pravidla znova. Teď už vím, kdybyste mi tam dali jednobarevný balón, tak bych to chápal hned. Kdybyste mi tam dali na schvál dvoubarevný, takže mi to nešlo do hlavy. Tím balónem ho musím odpuzovat balón. Budu odpuzovat. Jak to? Jo, to, no to je fialová sakra. Tak, jedna. Potřebuji fialovou. Jak to žiju, to zase neod toho, topínko. No, teď mě to přisaje. No ale když já jsem střílel. Ještě jedno. No, nemachrujte. Nechci pravidla. Tak, a teďka. Opatrně. Ale ten balon byl pořád červený. Nevadí. Uvidíme. Červenou. Tak, on je červený. Jak to, že ho to neodfouklo? A zase. No, teď mi to vysvětlete. Počkat. To není balónem. To je, ona je červená. Neviděl jsem červený, ale vidíte, že to střídá, jasně. Zmetený, protože ona nemá barvu. Tak, teďka máme oba barvu. A míč je modrý. Potřebuji červenou. Míč je červený. Já tomu nerozumím. To bylo tak jednoduchý. On je to ještě na čas. No, druhý míč, dobrý. Já jsem červený a míče jsou modrý, takže teďka kdybych to hodil, tak oni se přisajou na mě. Teďka oni nemají barvu. Já to můžu hodit. Co jsem ti udělal? Teď máme stejnou. Tak. Hehe, jsem vyhrál. No proto. Tak. Chci odměnu. Cože, kolo 2. Teď mám špatnou barvu, tak. Kdybych to zmáčkl, tak to přisaju na sebe. To teda nechci. Ale jak já to zmíním? Teď máme stejno. Teď je to dobrý. Mě to přisálo na ní. Nemá dělat blbosti. Musím počkat, až on bude mít stejnou barvu jako já. Když nemá žádnou barvu, tak co to znamená? Blbká, ale dobrý. Mě tam zablokovala. Tak teď. Ale jo, vyhrál jsem. No. Třetí kol. Ježiši Maria, kolik těch kol je? To je asi dokud neprohraju, nebo co? Míč nemá barvu. Teď má barvu. Ona mi to změnila, já jsem to přisál na sebe.
Switch nemá barvu, takže musím čekat, až bude mít barvu, nebo co? Teď má. A já mám blbou. To jsem tam stál pěkně blbě. Jsem jí dal zadarmo. No, v tom prvním kole je úplně blbej ten soupeř a teďka už je těžký. Ještě jednou, prosím. Tak. A to tam umlátilo. Extra round, ježišmarja, cože? No, dobrý, no. To si děláte srandu. Tak já tady vyhraju 150 kol a pak prohraju, takže jsem prohrál. Vyhrál si jenom dvakrát. Jenom dvakrát. To je všechno. No, dobře, no. Ale stejně bych to vyhrál. Kdybych se trošku snažil ještě. Takže já půjdu takhle, abych mohl vylíst z téhle mapy, ale ještě se teda podívám na ten přístav. Mě sem stejně nepustěj. Takže tady to budu řešit až potom. A teďka zkusím ještě jít za tím Kylem. Kýlem teda. Teď už si zase nepamatuju, co mi tam říkali, kde že to je. Na mapě by to snad mělo být. No, nevím. Zkusím tamhle na ten konec. Počkej, to bude nahoře, říkali. Hora. Observatoř bude nahoře, to je jasné. To bude tady. Tamhle. A jo. Doufám, že se přes tu horu tam dá jít, že to nebudu muset nějak obcházet. Něco napadne. A musím to obcházet, ale nevím kudy. Tak teď uvidíme, jak mi půjde boj. Blesky. Další blesky, další. A teď už mi to jde házet, jak já chci, protože to dělá to, co chci, když mám manuál. Ještě neporadili, když já už jsem je tam vyřídil. Tak, co jsem to tady pořešit. Tohle tak rychle zmizí, tahle ta obrazovka, že ani nevím, co se tam děje. Tak. Hora Minč. A hele. Point. Já myslím, že mi to vyleč. Co to je tohleto tady? Budou zlí. Asi budou. Au. Masakra. Ježiši. Jdu blesky. Zaměřuju víc na přátel, že mi za chvíli dojdou, dojde mana, jak tomu tady říkají. No to právě došla. No. Hezky. Se trochu snažit, ale čím se teda jako doplním tu manu, no určitě na to mám nějaký item. Když na to takhle projdu, dobrý, jsou blbý. Orange gel, saber, co to je? Podíváme se, tady máme nějaký equip. Saber.
Tady nepoznám, jestli je to lepší nebo není. Nepoznám. 66-130. 66-130. A tohle má větší přesnost. No, nevím. Počkat. Ano, mi to ukazuje. Ale jestli to má vypálit. No tak když jsem to našel, tak já to zkusím. No, potom bych chtěl si ještě doplnit toto. Jo. Oranžový gel bych mohl kouzlit. Jsem měl jenom jeden, jo. To moc nezakouzlit. Ten to tam nevede? Ne. Tohle asi neprojdu bez toho, abych tady útočil, sakra. Skok a dolů. Pěkně do kebule. Takže dva apple gely. No jdu. Ježíši, já nebyl připravený. Taková škoda, se mohl proběhnout. Musím se nabojovat. Počkat. Skilly. Ne, nechci skilly. Nechci... věci. Tohle. A voskenuju ho. Ježmarja. 1600 životnosti má. Že tam má nějaký věci, ale jsem nestihl vidět. Do kebule. A teď rychle poběžím. Tam nebyl nějaký vchod. Co je tohleto? Můžu to hodit na hlavu. Proč to tady bliká? A dole už zase chodí tři a tady taky, sakra. Proč tu nejde nic dělat? Co tady s tím? To nevím, co to má být. Hele, jsem to posunul. No se mi to zdálo. To se mi nezdálo. Zase. To zmáčknutím můžu posunout. Já jsem to měl dostrkat sem asi tohleto. No ale jak to tam mám dostrkat, když je to úzdí? A tamhle to jsem měl dostrkat semhle. A tamhle to by ještě trošku jako mohlo jít, ale tohle. Ale možná to můžu tahat. Aha, to můžu tahat. Jo, já jim tím ucpu ten vchod a oni už tam nepolizou nekonečněkrát. Ne, to je dobrý. No, to bych jim musel všechny vymátit. Ale oni tam dělali mezeru. Tak jdu dál. Tak se bude... kam kempovat se tady dá? Jsem to rychle odmáčk. To chtěl jenom prohledat. Ale rozhodně kempovat bych chtěl stejně, takže už jsem si doplnil životnost. Tady na mě ale bude...
doprovázen útok. Ale... Pogel. Musím zase přes mě. Ale oni chodí ve formaci. Ale já jsem to byl moc rychlej. Je to docela nepřehledný, jak se tam všechny ty naše postavy. Víš, já jsem se vydechal. Tam... Marca se jí v jedné rovině. Pěkně. Tak to byla pořádná sekera. Jsem vlastně sejmul všechny tři. Vždyť jsem utíkal. To blikám tak strašně málo. Nemůžu utíct, jenom jsem tady. No takhle stačí držet do strany a zdrhnout. Aha, ta ženská už má málo. Asi bych ji měl použít nějaký léčení, takhle, aspoň. Co mohlo být? Nějaký jabka tam rostou, proč nemám Apple? Počká, tam jsem nechtěl, jsem tam chtěl dát ještě ten shooter. Moment. Shooter tady. Nějaká džuzínka, nic tam. No, tahá se to sice blbě. Jsem přímo k tomu, držet k tomu. Držet. Ty tam netáhnu. No teď nevím, jde. No ono šikmo to asi nejde, ono to jde jenom doleva doprava. A pak to funguje dobře. Tak, já jsem vyřešil. Tady nic není. Nic. Když se něco stane. Co mě jenom napadlo. No to je v pohodě snad, jestli to nebude nějaký boss. Ptáci. Sonic Blade. Takhle posekám. Zhora. Dolů. A je to tuhý, to bylo lehký. 42 expů. 47 expů. Nestíhám to číst teda. Sumarizaci po boji. Tak co bude tady? Už tady bude ten Kila. Ježíš, já jsem venku. Jak to, že jsem venku? Co to je za nesmysl? A proč jsou tady dvě tečky? Jedna je bílá. A což mi připomíná, ale že jsem si to už dlouho neuložil. $1200, teď mám 2300. Ale víc, tudy jsem přišel. Vylez jsem nahoru a zase jsem tudy vylez? Nebo jsem tudy nepřišel? Nebo jsem vylez někde jinde? Tudy jsem šel do toho. Tak co sakra po mně chtějí? No si tady dám camp, než to vymyslím. Jsem nějak nepochopil. Když tam vlezu, žádnou observatoř jsem nenašel. Musím někde blbě odbočit. A hele.
It looks like nobody is here. Vypadá to, že tady nikdo není. Hello? Haló? Kiel? Kiel je. Tady to bude zní. Jsou bedínky. Kiel, hele. Je to k ničemu, já ti to říkal. Kreml movements are causing a buildup in the Grobule distortion field. Kremlovské pohyby způsobují něco, nějaký borcení nějakých polí. And if you're saying that the Orbis wave has no relationship with the dark. A ty říkáš, že Orbus vlna nemá žádnou spojitost s Doctark efektem, potřebuješ se znova zamyslet nad základy kremlologie. Kiel? Kiel. Huh? You're not from Minch University? Vy nejste z Minchovy univerzity? It's me. Jsem já, Farah Oerstedová. Farah. Tvůj kamarád z dětství. Už to bylo dlouho, jak se máš? Farah? Je dlouho, Farah? You've really grown. For a minute I didn't recognize you. Jsi opravdu vyrost. Ale jsem tě nepoznala. Well, it's been 10 years. No, už to bylo 10 let. Nebo už to je. Samozřejmě, že se změnil. To seš ty, Reide. Nazdar. Hurá, starý gang je zase zpátky pohromadě. Who's this? Kdo to je? Her name is Meredy. Jmenuje se Meredy. Přišla. She only speaks Melnix. Přišli jsme, protože potřebujeme pro ní pomoc. Mluví jenom Melnixky. Můžeš pomoct? Melnix language. Melnixská řeč. Kdo je? We don't know. That's why we're here. Nevíme. Proto jsme tady. Melnix language, huh? Melnická řeč. Dobře. Kiel has really made something of himself. I'm so proud of him. Kiel rozhodně se sebou něco udělal. Jsem na něj tak hrdá. Don't you think so too, Reed? Nemyslíš si taky, Reide? Let's catch up to them. Pojďme za nimi. Okay. Dobře. Tady jsou věci, já si chci pozbírat, a už to nevypadá, že bych je měl sebrat, ale stejně to zkusím. Moje jméno Kiel Zabel. Ty kdo? Ty kdo kde? Ready? Přišla si od? Hej, dostáváš se někam? Ne, to nemůže být ono. Ty rozumíš? Já jsem věděla, že to dokážeš. Co to je, Kiely? Řekla, že je z Celestii. Z Celestie? Myslíš, že ona je ze světa, který visí v obloze vzhůru nohama? Ale no tak, Meredy je malá, divná, ale ku podivu normální ženská. To je pravda, celestiáni tak vypadají.
teda díl 2, kapitola 2 z Leonoi encyklopedie říká, že celestiáni jsou ferocious. To teda nevím. Člověko žroucká rasa. Cože? To by nemohla. No, pravda nebo ne, to je to, co se tu píše. Co je ta věc na její hlavě? Vypadá to jako kámen. Myslím, že vím, co právě řekla. Nazvala tě perverzákem. Každopádně musíme přijít na to, co chce. Tady to je. Proč Meredy přišla? Je ztracený. Je to dávná řeč. Ani Kiel nemůže to nemůže pochopit najednou. Já to dokážu. Tohle není nic jiného než vývoj, který jsem nebo výzkum, který jsem udělal. Něco jí napadlo. Jo, to je ono. Tam dole to je Inferia a nahoře je Celestia. Uprostřed je Orbus Barrier. A všechno dohromady je nazváno Eternia. Tohle je svět, ve kterém žijem. Inferia. Celestia. Boom. Aha. Udělalo velký badaboom. Exploze? Ne. Inferia. Celestia. Boom. Hej, Kýli, vysvětli nám to. Pojď sem. Podívejte se tam. Co tohle má co společného s čímkoliv? Prostě se tam podívej. Vidíš Orbus bariéru? Jo, a co? Já to přiblížím, počkej. Co to je? To je temná hmota. Vypadá to, že se zvětšuje každým dnem. A to musí být, proč barva oblohy je jiná. No a co je to temná hmota? Známka zničení světa. Je možný, že Meredy je tady, aby nás varovala před nebezpečím. Měli bychom se na to podívat detailnější. Jak? Musíme se setkat s profesorem Mazetem. On je zkušený v melnický řeči. Opustil Minchovu univerzitu a je momentálně žije v Morle
Village, ve vesnici Morle. Jsou názvy. To si dělá srandu, že jo? Morle je na úplně odlišném kontinentu. Já jdu s Kýlem. Nemůžu prostě ignorovat Meredy. Rejde. Já a dál nevím. Takže tady všechno vypadá jako ty samopaly a kulomety. Odcházíme. Jste připraveni? Ni? Kýle, ty nejsi moc velký cestovatel. Jsi si jistý, že to bude v pohodě? To bylo, když jsem byl malý dítě. Teď jsem v pohodě. Teď jsem v pohodě. To uvidíme. Tak jdeme. Tohle bude dlouhá cesta. Neboj se. Já na tom nějak zapracuju. Žádný problém. Fara. Abychom se dostali do Morle, musíme jít skrz Nostos Cave, nějakou jeskyni, která je na východě odsaď. Já tomu nerozumím. Nevím, co si o tom myslet. Ale já jsem si chtěl vzít ty věci. Mě vykopnou hnedka ven, že jo? No jasně. Takže teďka musím na ten kraj, tam na tu druhou další červenou věc. Zřejmě. Si to umožím. Já myslím, že by to stačilo zatím. Ty je skoro 3 hodiny. No tak. Vypadá to pěkně. Je to parádně zpracovaný. Já mám rád třeba Final Fantasy 7, samozřejmě. To je nejgeniálnější RPGčko na PlayStationu 1. Když jsem se k tomu přimotal jak slepý k houslím. Vůbec ničemu jsem nerozuměl. Tady teda občas něčemu rozumím. A to vypadalo podobně. Akorát, že to bylo trošku jiný. Tohle je takový víc 2D, když se dostanu do těch měst a podobných lokací. Ale tohle mi přijde mnohem ještě víc propracovanější. Tam to bylo taky na 3 CDčkách. Teda. Propracovaný to bylo taky extra. Ale tady je to ještě víc. Akorát ty boje mi přijdou takový méně přehledný, protože je to všechno v jedné rovině. Všichni ty nepřátelé. V tom Final Fantasy tam byly ty boje 3D a ty postavy byly od sebe odstupňovaný v prostoru. A tady je to všechno na jedný hromadě a kolikrát jsem se ani neviděl. A taky mi tam přijde nepřehledný, že ta životnost, kterou mám teda dole, vidět někde jako čísla, takže když mám málo, tak si nemusím všimnout a předtím jsem si nevšiml, umřel jsem, ani jsem o tom nevěděl. Ale to se určitě bude dát nějak vychytat. A je tam teda spousta věcí, spousta statů, všeho možného, takže je to šílená věc. Ale všechno je pěkně udělané. Stejně jako v tom Final Fantasy, tady jdu vždycky z toho města do téhle 3D mapy a po té se pohybuju a chodím do měst, kde už chodím zase normálně. Takže mě to hrozně připomíná tu hru. A je to moc pěkný, pěkně zpracovaný, pěkná grafika, filmečky úplně parádní. No prostě úplně super. Mně se to líbí, abych to chtěl hrát dál a dostat se dál. I když trošku si myslím, že to potom už bude moc těžký, ty souboje hlavně. A jak je to nepřehledný, tak nevím teda, jak to tam dopadne. No ale nějak to musí. No. Ale zatím, co jsem hrál teďka, tak super. A k tomu vlastně, co bych tomu vytknul, kdybych měl přemýšlet, co tomu vytknout. Tak teda nevím, jestli vůbec na něco přijdu. Protože mně to přijde parádní.
jsou tam i minihry, zatím jsem dokázal odehrát dvě. Grafika v pohodě, nápad zajímavý. A je dobrý, že to není strašně ukecen. Aspoň mi to tak nepřijde. Tam třeba přijdu do knihovny, přečtu si knížku a ono mi to řekne dvě bubliny a konec. A ty keci, co si tady vedou mezi sebou, tak taky nejsou nějaký tříhodinový. Jako v nějakých hrách pořád člověk jenom odklikává. Taky jsem na PlayStationu hrál nedávno jednu teďka hru, co mám nahranou na videu. Taky něco takového podobného, ale asi jednoduššího. Ale tam jsem půl hodiny na začátku jenom odklikával všechno. A tady mi to tak nepřišlo. Třeba to tak bylo taky, ale vůbec mi to nepřišlo. A ty texty jsou krátký a výstižný, že tam rozvláčně nevykládají o všem možným, ale je to k věci a stručný. No a tady co všechno, mám tady tohle ještě ani nemám odemčený, můžu tady vařit, což teda není jako vaření, ale je to vlastně kraftění něčeho, co okamžitě použiju. Tohle asi to nastavím, no. Jo a počkat, tady jsem v tom nastavení viděl. No tohle nevím, co to je. Tohle. Party display face, jo. No teďka tady mám tyhle obrázky, jsou teda mnoho ošklivější. No a když já vlezu teďka sem, nebudu tam mít tady ty obrázky. Budu mít normální postavu, jo. Normálka. No ale zase má to takový určitý styl, no. Ale líbí se mi víc teda tohleto. A navíc je to ještě animovaný. A teď jsem si chtěl vzít tyhle věci. Ale prázdný. Aha. A někde něco bude, to je jasný. V jednom. Hej, Kýly. Co bylo v těch bednách? Svatý flašky. Svatý flašky? Jo. Nemůžu se vrátit do Minče bez nich. Ale i když použiješ svatou flašku, se to překládá si jinak. Jakou požehnanou láhev nebo něco. Nejsi pořád, neútočí na tebe stejně občas. Asi když to použije, tak neútočí monstra. No, pokud se to stane, všechno, co můžu udělat, je běžet o svůj život. A hele, svatou flašku jsem našel. Čočku. Orbus bariér. Výzkum bariéry. Se můžu ještě podívat. Můžu si to přiblížit nějak? Asi ne. Tamhle ta bedna, to taky nepůjde odevřít. Tady na to se asi taky můžu podívat. Ta mapa Eternia. Vypadá to tak. Náš svět, Inferia, je dole a Celestia nahoře. A mezi tím bariéra, jasně to říkal. Blbý, že tahle znalost mi nepomůže s mým hladem. Já jsem se na to chtěl ještě podívat. Aha. Co to je? To určitě nevypadá jako mapa světa. Ty nic nevíš? Nebo víš vůbec něco? Tohle je mapa nebe. Je to celestiácká geografická vymoženost. Nebo prostě zmapovaná mapa teleskopem. Chápu. No tak teď si to ještě uložím. Tohle bych docela mohl ještě si zahrát někdy. Thank you.
Takže já, kdybych na to měl něco kritizovat, tak jak říkám v tom boji, že je to nepřehledný, ale to je asi tak asi zhruba všechno teda, no. To je zajímavý, že na tom nemůžu najít žádnou chybu, nebo nedokonalost, nebo něco takového. Takže hodnocení bude super, to je jasný. No. No, takže já vlastně k tomu nemám co říct. Čím víc můžu kritizovat hru, tak tím víc toho můžu říct, a když je prostě na tom není co kritizovat, tak k tomu nemám co říct. Připadá mi to jako Final Fantasy, trošku v jiném stylu. No vlastně, no trošku v jiném stylu. Nejsou tady 3D postavičky, jsou 2D kreslený. Boj je zase taky 2D. To prostředí je podobný, akorát tady mi připadá taky takový kreslenější víc. Filmečky jsou parádní. No. Takže za mě dobrý. A nejenom dobrý, ale super. No rozhodně doporučuji, kdo má rád Final Fantasy, tak určitě tohle by měl zkusit teda. To jsem teda nečekal. Že tady něco takovýhleho objevím. Že to bude tak podobný docela. No já už jsem myslel teda, že když najdu toho Kýla, takže vyrobíme nějaký překladatelský zařízení a on taky vyprdlajs. Ale třeba když dojdeme na ten druhý kontinent, tak potom samozřejmě se s tou ženskou bude muset nějak domluvit. Nám to vysvětlí, že přichází nějaká hrozba a my půjdeme zachraňovat svět. A ty 3 CDčka narvaný filmama a prostředím, to musí být bomba. A tam budou ještě pořádný bitvy a všechno možné. No. Takže za mě super hra. Já to teda vypínám a půjdu vylosovat hru na příště. Tady, to je teda dvojka. Nevím, jestli ta jednička s tím má něco společného, ale možná, že jo, protože to bude ještě, možná se to bude odehrávat ještě předtím, když jsme byli s Kýlem a se všema spolu, pak jsme to asi odehráli, tu jedničku, rozdělili jsme se a teďka pokračujeme. Takže odstranit. A tady snížím posílení platform. Za Majka, za Sketmana, za Roberta. Posíluje NES, Amigus NES. Takže ty mají větší šanci na vylosování. A z toho budu hrát příště, takže se uvidíme, co to bude. A bude to SNES. No. A na SNESu vylosuju 3 hry. První bude to, co budu hrát. A 2 náhradníky, kdyby to nešlo. Lemmings. To je zajímavý. To zná každý. Na SNESu, jo. To mě zajímá, jak to bude zpracovaný. A první a druhý náhradník, který už se nepoužijou, to už je mi teďka jasný, když budeme hrát Lemmings. To bych taky někdy ty Lemmingy chtěl dohrát dokonce. Same game zase. Co to je zase? Plus Tengai Makio... Makio Zero GK. Same game, to tady bylo nedávno. Něco? Jo, to bylo něco japonský a potom same game zatím. A nevím, co to vlastně znamenalo, to same game. No tak tohle to teda vůbec netuším, co je. No a třetí, nebo druhý náhradník třetí hra. Power Instinct. Tak to taky vůbec netuším.
Tak, jinak tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem nahrál. Je i jako klikací odkaz pod videem. Můžete si tam pořídit odměnu, podpořit mě tím, zároveň dostat tady odznak pod kameru s nějakou schopností, nebo si pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování, a zároveň vybrat platformu, která bude podpořena tím, že bude v seznamu losování víckrát, takže bude mít větší šanci na to vylosování, že z toho budu hrát nějakou hru. No a příště já budu hrát teda na SNESu Lemmings. O tom jsem taky přemýšlel, že bych si zahrál Lemmings teda ne na SNESu, ale na Amize. A že bych se pokusil je dohrát, protože jsem se o to vlastně nikdy nepokusil a mohl bych. To by bylo asi zajímavé a dostat se taky někam dál. Když to bude teda takhle zkoušet na tom SNESu normálně, tak já se asi moc daleko nedostanu. Asi tak normálně, jako vždycky jsem se dostával, pár levelů zkrátka. Ale asi by nebylo od věci to zkusit dohrát třeba na té Amize. Kdo ví, kolik to má levelů taky, a jestli to vůbec jde. Ale pokusit bych se mohl. No a kdyby to nešlo, což nemá cenu řešit, protože to víme, že to asi půjde, tak bych hrál tamhle nějakou úplně divný název a Same Game. Normálně bych si myslel, že Same Game by mohla být nějaká firma třeba, nebo nějaký název něčeho takového, ale když je to plus a tohle, to už nevím, co to znamená. No a Power Instinct, tak to mi vůbec nic neříká. Takže vůbec ani si nedokážu pod tím představit, co by to mohlo být. Takže netuším. Ale my budeme hrát Lemmingy. Klasická hra. Podle mě ty první díly byly nejlepší, nebo ten úplně první. Pak už to dostávalo různý zvláštní vychytávky a i divnou grafiku, takže podle mě, ale záleží, jak to bude udělaný tady ten, jestli je to vůbec ten první díl, no to se uvidí. A jak se to bude ovládat, když tam nebudu mít myš, to bude trošku horší, no. Ale třeba to k tomu přizpůsobili, takže uvidíme.